Pro náš nový projekt potřebujeme nejenom mouku, kterou jsme začali dělat v minulém díle, ale taky potřebujeme nálož cukru. No a to znamená jedinou věc, musíme rozjet produkci cukrový třtiny. Kroník už je tady, koukám, připravený, toho rozhodně budeme potřebovat, protože potřebujeme upravit tady to políčko naše, budeme ho dělit na půl, protože si myslím, že té trávy za stolik nepotřebuji. Počkej, já tady rovnou pustím borca. Tak kamaráde, a můžeš hned jet? Já tady potřebuju totiž trošku tady toho políčka ubrat, respektive ho tak trochu jako rozpůlit, možná rozčtvrtit, protože čtvrtinu tady toho bole bych chtěl použít na vysázení úplně nového produktu. Produktu, který jsem podle mě vůbec nikdy za celou svoji historii ve farmingu nedělal. A rozhodl jsem se, že právě proto ho tady zkusíme. A vy už asi pravděpodobně z názvu a náhledě jako poznáte, že se bude jednat o cukrovou řepu. Takže by to mohlo být docela zajímavý. Každopádně, já bych si první nějakou tu trávu chtěl sklidit. Tady to pole jinak máme kompletně připravený, ale já teď potřebuju vzít si tady nějakýho, hele, tamhle máme nějakýho borce, počkej, pojď. Tebe si s dovolením půjčím a potřebuju vzít nějaký. Mám tady nějaký senážní vůz. Já budu muset koupit senážní vůz? Počkej, fakt jo. Doufám, že nekoupím druhej. Já vezmu tady toho borce, prostě doufám, že ho nemám koupené, jo? Už jsem ho koupil, tak. Je to tady, je to hotový, je to vyřešený. Jak to vypadá tady s tím frajerem? Ten už jede zpátky. Ten už jede zpátky a ten jede dobře. Toho necháme udělat ještě jeden obrat tam a zpátky, takže to je v pohodě. Vezmu si tady třeba tady toho frajera a dojedeme si pro náš senážní vůz a půjdeme to pozbírat, tu trávu, kterou tam posel. Sledujte na tady tu profi akci, jo. Šup. Ani jsem nespomalil, jo. Je to tam prostě přidaný. A hned můžu jít tady s borcem prostě dál, jo. To bylo co? Byl zážitek. Jo, tady to políčko máme podle mě kompletně připravený, ale to už jsme si ukazovali v minulém díle. Každopádně i to druhý pole máme připravený, respektive máme ho připravený na to, abychom tam něco oseli, ale já tam rozhodně nechci sejít právě tu cukrovou řepu, protože tý budu potřebovat fakt maličko a nemá absolutní smysl, abych ji sázel na takhle obrovským megapoli. Tam si myslím, že vysadíme něco jiného, dost pravděpodobně opět standardně moje oblíbený sojáče. A nebo možná vymyslím ještě nějakou jinou variantu, to ještě promyslím. To je kráso, koukám, že je můj fentík docela špinavej, možná bych se o něj měl postarat, mrkejte na to, jak vypadá. Ten vypadá úplně otřesně, kámo. Tak to bude muset určitě projít nějakým servisem, to je tragédie. Každopádně. Nazdar, pane Bergman. Krása paráda, můžeme jet, ty kráso, mě nezbydou prachy zase. Já jsem teda teoreticky mohl jet rovnou přes pole, protože to ještě není vyrostlý a myslím, že díky tomu by se to nezničilo. Ale i tak k tomu mám prostě takový respekt, jo, jak je to moje prostě, takže... Ne, budu jezdit pořád jenom přes cizí. Nazdar, frajere, tady už ho vidím, jak dojíždí zpátky. A já jsem se rozhodl, že ho nechám jít ještě pár, ještě aspoň jednu, dvě obrátky, protože já to pole potom budu dělit. Budu tam dělat nějakou mezicestu, tak abych ji nedělal na nějaký vyrostlý trávy, abych když už tu trávu prostě sklidil. Takže půjde to takhle. A jeden borče, nasklízej mi tady nějakou trávu, ta se vždycky hodí, vždycky, doslova vždycky. A navíc, když máme teda tamhle to speciální silíčko, ve kterém můžeme vysušit, udělat z toho siláš a podobně, tak se tráva hodí dvojnásob, takže 100% travičku jako potřebujeme. A myslím si, že bychom si mohli dát krátký timelapsík. Já to tady trošku posklízím, borce nechám udělat minimálně ještě jednu otočku, což má tam a zpátky. No a jakmile tohle to budeme mít, tak se konečně můžeme posunout trošku dál. Tím, co tady ten borec bude dokončovat přípravu tady našeho pole, protože ho ještě potřebujeme skultivovat a zválet, tak si myslím, že bych mohl nakoupit nějaký nový věcičky, který budeme potřebovat, protože
toho budu nakupovat dneska docela dost, i když je pravda, že si ještě něco nechám na příště, jo. Ale každopádně, já teďkon tady potřebuju nějakým způsobem zasázet, protože to musíte dělat sázečkou, právě tu cukrovou řepu, jo. A já jsem si tady na to stáhl nějaký módy. Jeste, Vončo, tak tady máme jednoho zabijáka, ten normálně není módovaný, to je standardní věc, kterou můžete koupit. A to si myslím, že by nám teoreticky mohlo stačit, jo. A pak je otázka, jestli nekoupit tady toho borce, který je vlastně to stejný, akorát je to prostě trošku větší. Má to širší zátah, má to 3,5 metru, na rozdíl od tohohle, který má prostě jenom 2 metry, jo. Ale každopádně oba dva tady ty stroje může tahnout náš modrej traktůrek střední, takže to je v pohodě. Tady ten je nějaký divný, že to není jako automatizovaný a stojí 60 a tenhle 85. Že já bych koupil tady toho Lizarda a možná bych koupil i takhle, ať je jako takový jako v té barvě, že jo, v té barvě toho, jak to vždycky tady je, anebo ho necháme prostě základní barva. Sakra, nemůžu se rozhodnout, asi bych dal tuhle. Ta je taková v pohodě prostě, to bych vzal. Nastavení jako standardní fertilizer, OK. To můžeme jako přidat za 1200, sice to asi nebudeme potřebovat. Hele, origino. Unrealistic to ne. Ne, nebudeme dát unrealistic, dáme 3 metry, to mi přijde jako OK. Dáme jako realisticky realize, dáme jasně. Barva rávku, jasný. Takhle mi to přijde v pohodě, takhle vypadá dost solidně, podle mě. Takhle vypadá dost solidně, pojď, koupíme ho. 61 tisíc, bam, máme ho. Ježiš! Kámo, co ty seš za elito? Kámo, prostě mi tady, no nic, ne jako o nic. Ale tady už jsem nechtěl prostě, no. Tady místo toho bude každopádně cesta teda. Tady místo tady tý, to už ho nechám dojet prostě, no. No to se nepovedlo, no, tak dobře, no. Ale tady bude cesta, tady bude proužek prostě, kde bude ta cukrová třtina, to je v pohodě. A zbytek bude prostě tráva. Tady to, co už vidíte, už zůstane jako tráva. To mi přijde OK, ale jako kámo, tak jsem to mohl sklidit prostě. Tak, takhle by to mohlo jít. Takhle by to mohlo být v pohodě, to by měl i trefit. A pak to dá ještě dvakrát, super, OK, tak jo, tak tady to máme připravený. Já si myslím, že teda, tady to už jsme koupili, nebo ne? To já si nejsem jistý, jestli jsem to koupil. Ale tak já tam každopádně dojedu tady s borcem, to je v pohodě. Dojedeme tam tady, počkej, vylož to tady, počkej, tak. A jedeme se na to podívat tam. No, tak očividně jsem ho koupil, chlapce, očividně jsem ho koupil, nazdar, kámo. Barva dobrá. Takže počkej, jdeme si ho prohlídnout. Jo. Já vlastně do něj budu muset nakoupit ještě rovnou. Protože úplně cukrovou třtinu tam asi mít nebudu. Doufám, že jsem neříkal řepu celý díl. Třtinu, jo, budeme sázet. Tak počkej. Hnojivo určitě máme, ale já potřebuju palety. A já potřebuju palety cukrový třtiny. OK, a jinou prostě možnost nemáme, jo. OK, potřebujeme big bagy taky ne. Ne, dobře, OK, palety. Dobře, potřebujeme palety cukrové třtiny. 4 tady koupíme třeba, to si myslím, že by mohlo být v pohodě a jdeme to nabrat. Kámo, proč to nenabírá? Může mi to někdo vysvětlit? Možná teď? Yes! Kámo, já ho musím dát dolů, aby to mohl nabrat, jo. Ty kráso, tak tohle bylo hustý. Teď jsem se normálně trochu vyděsil, protože jsem to za kamerou neskoušel. Jestli mi to jako vyjde, každopádně očividně těch palet bude málo. To rozhodně naplníme úplně po okraj, protože jsem proto nehodlám každou chvilku jezdit. No, tak to můžeme nakoupit ještě hodně těch paletek. Yes, to by mohlo být lepší trošku. No, očividně jsem to teda s těma paletama docela trefil, protože to vychází skoro úplně přesně podle mě. Pravděpodobně tady zbyde kousek té poslední palety, anebo teďkon to úplně doplníme. Možná teďkon to bude úplně plný, takže jsem koupil o jednu paletu navíc, to je škoda. Každopádně to nevadí, když tak si proto zajedeme někdy příště, nebo to naložíme do něčeho jiného, možná do toho překládacího vozu nebo tak, ale každopádně já to teďkon teda zvednu. Abych mohl jet a jedeme zpátky. Tak OK, kamaráde, teď doufám, že se vyjdeš sem, to je ještě další věc a trošku se bojím, že se sem nevejdeš. To ne. Vejde, kámo, vejde se sem. Tak tady. Oh, nice. Tak tohle bylo easy. Tak tohle bylo hodně easy, to jsem nečekal. Čekal jsem standardně nějaký problém. A teď já si myslím, že bych to možná potřeboval předtím, než to začnu sejít zválcovat. A nebo
To můžu jenom zmulčovat. Což by možná dávalo větší smysl to teďkon zmulčovat. Si myslím, že pohnojený by to mělo být. Je to pohnojený, no. To by mělo být v pohodě. Tady je to dokonce i zmulčovaný krásně. Já bych to zmulčoval. Ne, jdeme to normálně zasázet. Jsem zvědavý, co se stane, když to teďkon dám jako zasázet. Možná, že to nepůjde, možná já to budu muset orat, jo. Ho, něco se děje. Něco se děje, kámo. OK. Hla. Jo. Plevel rostoucí. Wow, kámo. Hustě. Musíme to rozjet s plečkou tady. Musíme to přejet plečkou. A rozhodně to musíme pohnojit. Hej, tak tohle je hustý, ale. Wow, tak tohle mě bude bavit. Tohle je brutál, kámo. Tohle bude úplně jinde. Hezky pěkně, no ono vůbec tohleto, aby on jako zasázel, tak to je masakr, že? Každopádně tady s tím borcem můžeme uhnout, to víme jako jednoznačně, protože tamhle bude trošku teďkon problém. A uděláme tady určitě tu cestu mezi tím, já úplně nechci, aby se tady betlili, takže já prostě tady to pole regulérně zruším. Teď prostě utratíme bohužel nějaký peníze. Tohle to je ono. Štěrk. Tak uděláme štěrkovou cestu. Tyhle, to bude pěkný, mrkejte na to, jak to vypadá krásně. To je super. Tak jo, teď to tady musíme naskládat. Hlavně to nepřebouchnout. Ne, pokazil jsem to. To je škoda. Kámo. Nevím, jestli to... No a zase. Ne, kámo. Už to vypadalo tak dobře. Já to prostě nechám bejt. Bude to prostě nedokonalý. Tohle to se dělá hrozně blbě. Hele, jsem na konci. Yes. Krása. Jakože není to úplně ideální. Tak on jde ještě zpátky. Ne, dobrý. Tak, tady to musíme teďkon pošéfit, jo. Takže tady já to potřebuji teďkon dát takhle. Takhle, aspoň to tady upravit. Tady to teda, můžu to nějak udělat jako kultivovaný pole? Zkusíme to dát prostě skultivovaný takhle. Uvidíme, v nejhorším to tam neoseje. Když tak to osejeme příště. Tady to nebudu vůbec řešit. Tady akorát dodělám ještě ten štěrk a nebudu řešit, že to tamhle někde přesahlo, jenom budu řešit, jo, že to tady přesahlo, prostě nebudu řešit teďkon. Nice. Tím pádem by to mělo být minimálně tady k tomu kraji jako hotový. Ta cesta vypadá podle mě, Kámo, to jsem nechtěl udělat. Myslím, že to bude v pohodě, doufám, že to bude v pohodě. Čekaj, kdyby se po ní projet. Kaž to, ty krásou, nádhera. Nádhera, rozdělili jsme to tím pádem na dvě políčka. Teď prostě máme jedno takový pidi pole právě na tu cukrovou třtinu a pak máme tady vedle pole právě na trávu. Možná i to travní pole ještě rozdělíme, jo, potom, že tady z toho uděláme tři prostě takový menší pole. Ono, i když se to jeví jako menší pole, tak to pole je brutálně velký pořád, jo. I tak je to prostě pole, který je extrémně, extrémně mega velký. Možná jsem tady tu cestu mohl ještě trošku zvětšit. Každopádně tady frér má 77% jako osiva, což je teda poměrně málo. A nevím, jak to vyřeším úplně. Prostě ono to jako fakt sází jako pohrozně malých částek a vemte si, že tohle je jeden z těch největších, jo. Každopádně to budu muset projet plečkou. Budeme to muset hnojit, už to nemusíme, to už je pohnojený krásně. Tady to trošku potřebuje vápno, to bych možná mohl lehce jako navápnit a tady taky. A nebo to nemusím řešit prostě, to je v pohodě. Si myslím, že to je OK. Že jediný co, že to musíme přejet plečkou ještě. To musíme udělat prostě. A tady ty šutry, to by mě taky zajímalo, co s tím budeme dělat. Ale jako jo, bonus k výnosu 98%, až to přejedeme tou plečkou, bude to 100% podle mě. Jo, vypadá to dobře. Takže jak to vypadá tady? O, krásná práce, tady máme 1000 litrů mouky. Výborně. A tady už se nám rýsuje nějaká budoucnost, ze který budeme dělat jako cukr. Což je taky fajn, tady to je všechno v pohodě. Mě by zajímala ještě jedna věc, kterou bych chtěl ještě udělat. A to je, že já mám tady půjčený ten překládací vůz, ale ten nezvládne překládat právě ty palety s tím, palety s tou cukrovou řepou. Jak já to teďko jako naložím, tu cukrovou řepu? Hele, tady to zvládne. Cukrovou řepu, kámo. Tady ten borec zvládne překládat cukrovou řepu. To by se nám hodilo tohle, že bychom udělali prostě, a tady ten nejde řepa, ne, tam nejde řepa, že bychom prostě udělali tady toho borce ještě. Já můžu někde produkovat třtinu nebo ne? Siva,
Hnojiva, osiva. Ale když já tam dám osivo, tak to není podle mě to, co já potřebuji. Já se bohužel domnívám, že to sázení cukrový třtiny bude lehký problém a bude to trochu složitý, protože jak vidíte, za prvý je to pomalý, fakt zasásíte hrozně malinko a navíc podle mě prostě tu třtinu budeme muset vždycky kupovat. Jo. Nevím, možná to půjde jinak. Když tak dejte vidět do komentářů, jak to vidíte vy, jestli to půjde nějak vyrábět, jestli existuje nějaký mod nebo něco takového, že bychom to prostě nějak trošku jako zvedli tu produkci. Vím, že jsem v rámci toho cukru mohl dělat cukrovou řepu, ale ta třtina mi prostě přišla taková jako zajímavější. Ještě jsem ji nikdy nesázel, takže nikdy jsem ji nepěstoval, takže to si myslím, že bude docela zajímavý. Každopádně, já to tady toho borce teď nechám dojet za kamerou a pak to jenom přejedu plečkou, takže to už není nic, co by bylo nějak extra hyper nutný. Myslím si, že pro dnešní díl už to každopádně bude stačit. Já vám děkuji moc za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, jestli ještě nemáte odběr, tak to 100% napravte. Já to tady borce nechám teda jenom přejet takhle, pak to přejedu plečkou a budeme absolutně ready na příští díl, ve kterém si, jak doufám, koupíme cukrovar a sklidíme nějakou cukrovou třtinu. Takže se určitě máte na co těšit, každopádně pro všechno to bude vše. Díky moc ještě jednou, pokud ještě nemáte odběr, můžete to dole pod videem napravit. No a já doufám, že se vidíme zase u nějakého dalšího dílu, ať už z farmingu, nebo z Minecraftu, nebo z nějaký jiný hry. Mějte se a díky. Čus.